Pošty. Pošty. Příští zastávka Větrná.
větrná. Příští zastávka Burešovo. Burešovo. Příští zastávka 28. října. Příští zastávka Jánův most. Zastávka na znamení. Zastávka na znamení. Příští zastávka Fibichova. Fibichovo. Příští zastávka Pražská.
pražská. Příští zastávka u viaduktu. Viaduktu. Příští zastávka, hlavní nádraží, konečná zastávka. Hlavní nádraží, konečná zastávka, prosíme vystupte. Hlavní nádraží,